Do projektu Tady Vary se zapojilo i Břeclavské kino. Zahájení filmového festivalu se uskutečnilo v Břeclavském kině za doprovodu bohatého programu. Dneska tady otvíráme festival Tady Vary, což je taková speciálka kvůli situaci v této republice, kdy se zrušil festival v Karlových Varech a zhruba 100 kin se rozhodlo, že jak si ten program dá lidem prostřednictvím svých malých kin v jiných městech. My víme, že kino je hodně navštěvováno, kor tady v Břeclavi, protože je jedno jediné a je to fajn. Je navštěvováno i dneska? My jsme si vymysleli takovou zvláštní věc k tomu ještě. Nikdo nás k tomu samozřejmě nenutil, ale tak jsme si řekli, že byla taková doba, kdy bylo smutno a zima a studeno, takže zkusíme udělat něco veselého. Takže kromě toho, že vlastně děláme tento festival, tak jsme si k němu udělali takový doprovodný program, kdy jsme pozvali lidi, otevřeli jsme tady vernisáž, výstavy pro děti, dělali jsme tady workshop, dělali jsme tady vlastně nějakou muziku, prezentaci vinařství a tak dál. Prostě chtěli jsme, aby ty lidi prostě si řekli, tak hele, pojďme se radovat a potom spolu choďme do kina. Dnešní festival zahajujeme filmem Jak skončí léto, což je paradoxní, je to na začátku léta, ale je to film, který byl divácky velmi úspěšný na festivalu v Benátkách. Ono všeobecně ty filmy jsou, řekl bych, trošku těžší, takže pro náročnějšího diváka, ale zase máte obrovskou výhodu, že máte tady v Břeclavi, přijděte se na ně podívat a máme takový bonus, můžete se samozřejmě vyfotit na našem červeném koberci a nemusíte jet těch 400 km do těch Karlových Varů. Co je největší trhák? Tak největší trhák zřejmě už proběhnul, což byly Tři bobule, které se natáčely vlastně tady v našem regionu. Bohužel ta situace není úplně jednoduchá, protože distributoři trošku vyčkávají, než pustí premiéry, protože nemají jaksi záruku, že by byly plné sály. Ale tak snad se situace na podzim zlepší a bude to fungovat. No. Netradičně zahájil filmový festival prezident Jiří Bartoška, který publikum pozdravil prostřednictvím filmových pláten v kinech, jež se k přehlídce připojila. Jako zahajovací film si zvolili letos organizátoři s humorem vyprávěné drama australské režisérky Shannon Murphyové Než skončí léto. Ředitel festivalu zmínil, že jsou k prodeji i trička či hrnky s daným městem. Kina si pro návštěvníky připravila k zahájení různý program. V Břeclavi to byla vernisáž animační školičky nebo například workshop s animátorem Cyrilem Podolským. S Luďkem Kabelkou jsme si tady vymysleli takovou zvláštní věc. V Břeclavském kině se natáčel seriál Animační školička, který teď právě první část odvysílala Česká televize. V září poběží poslední 3 díly. Točilo se v kině v době, kdy kino bylo oficiálně zavřené, nenavštěvovali ho diváci, no a zbyla spousta rekvizit, loutek, nejenom ze školičky, ale i z jiných filmů, seriálů a klipů, které jsme natáčeli. A tak jsme se rozhodli je využít a ještě je tady dole ve foyer vystavit. Jak dlouho bude výstava probíhat? Já doufám, že už to bude na furt, záleží na Luďkovi. Samozřejmě bychom chtěli tu výstavu trošku rozvinout, udělat ji o maličko nebo o hodně větší, ideálně někdy od září, a ono se nám to tak jako kdyby bude pomaličku střádat. Touhletou dobou probíhá výstava krysáků, z kterých něco tady už vidíte ve Zlíně, zároveň tam běží filmový festival, na kterém program, který tu bude v září, uvidíte taky, ale tady bude domácí. To je ten rozdíl, protože je to břeclavský, teď už je to břeclavský seriál, čili tady vlastně jako kdyby to budeme celé v září oficiálně startovat, a to přesto, že vlastně seriál bude tou dobou v televizi končit. Celým večerem provázela známá kapela HB100 a s příjemněním byla degustace místních vín. My se nacházíme v kině. V kině začal filmový festival, vy jste toho součástí. Co tady nabízíte? Nabízíme tady produkty vinařství Plénér. Jsou to vína, která jsou udělané ekologicky. Uznáváme veškeré vinohrady vedené v ekologické produkci a máme jenom bílé vína, které se dělá do sucha, a jsme moc rádi, že nás tady Luděk Kabelka pozval. A vína určitě chutnají. Jaké chutná nejvíc to víno, dejme tomu? Co je teď tady na jižní Moravě takový trend? No tak u místních lidí suchá vína a u turistů jsou to polosladká nebo sladká vína. Ale tady třeba, když jsme tady sami místní Břeclaváci, tak ti chtějí jenom suchá vína. Luděk Kabelka nás pozval na spousty divadel a filmů. A co vás může čekat v Břeclavském kině a na co se nejvíce můžete těšit? Máme seriál divadel, který proběhne na podzim.
zkusíme natestovat, co břeclavský divák unese, protože samozřejmě jarní divadla jsme přesunuli na podzim a do toho jsme dali divadla, které jsme měli naplánovanou. Původně jsme přemýšleli, jestli teda je tam dát, ale věřte, že jsme na některých divadlech pracovali třeba 3 roky, což je třeba příklad Ypsilonky s Dejdarem a s Lábusem, jo, a tak jsme si řekli, že to riskneme, no. Zveme vás, prostě zkusme to, když bude situace taková, že se dá chodit, přijďte, protože není to úplně jednoduché tyto divadla sem dostat a trvalo by nám třeba další roky, než by to znovu bylo.